Studio AD Sound. Tak mluv. Je to velký šéf. Lítaj v tom všichni. Všichni? Jo, všichni. I ministři. No tak to se neututlá. A je to venku. Z Prahy na pláž. Smartwings nabízí na letošní léto letenky z letiště Praha do 80 destinací. A úplnou novinkou jsou lety do Egypta. Lítejte v tom s námi. Rezervace letenek na smartwings.com.